Vítejte u mého nového videa, kde se podíváme na další děsivé klipy. Pokud se vám video bude líbit, byl bych moc rád za like a odběr, případně členství a můžeme jít na něj. Lovec duchu alias Lan prozkoumává opuštěný dům uprostřed ničeho. Tento dům již navštívilo pár lidí, žádnému z nich se ale nestalo něco tak zvláštního jako Alimu. Po pár minutách chození po domu se stalo tohle. Bismillah. Allahu Ekber. K videu musím dodat, že během jeho natáčení venku zrovna pršelo, takže by tyto zvláštní zvuky mohly být způsobeny počasím. To je pro tuto situaci validní vysvětlení. Co už ale vysvětlit nedokážu, je to, co se ale mu stane, když z domu o pár minut později vyjde. Podívejte se sami a schválně, zda si toho všimnete. Sám ale neví, co si o tomto má myslet. Jedna věc, na čem se ale společně toho diváky shodl, je, že o tato postava nejspíše sledovala i během toho, co byl vevnitř. Dejte mi vědět, co si myslíte vy, že tohle mohlo být. Tahle následující děsivá nahrávka bezpečnostní kamery z YouTube kanálu Palky Kaku vypadá to dokazuje tvrzení, že řidiči taxi v Japonsku opravdu jídávají zjevení duchů během jejich směny. V roce 2016 vydal japonské noviny Asahi Shimbun článek, ve kterém udělali rozhovor se 100 taxikáři. V tomto období mnoho z dotazovaných taxikářů údajně vidělo zjevení lidí, kteří navždy odešli kvůli následkům tsunami, jež se stalo jen týdny před rozhovorem. Mohlo by tedy tohle následující video dokazovat, že se tyto události opravdu staly? Ve videu vidíme řidiče taxi, který přijíždí ke svému cestujícímu a zastavuje. Dveře se otevřou, nikdo však zdá se nevejde dovnitř. Naproti tomu řidič cestujícího přivítá a vyjede z místa. Když auto osvítí pouliční lampa, tak můžeme jasně vidět, že zde nikdo není. Poté se ale stane něco dost znepokojivého. Podívejte. Jak můžete vidět, na zadních sedačkách se pomalu začne objevovat tmavá postava. Zprvu postava připomíná spíše stín. V průběhu videa ale můžeme vidět, že má postava zvláštní bílý obličej. Toto však není jediná zvláštní věc na tomto klipu. Řidič totiž tuto entitu zdá se také vidí, jelikož není během klipu ani chvilku rozrušený. Kamera také ukazuje, že se postava takto ukáže a zase zmizí rovnou několikrát v průběhu dalších pár minut. Když se na postavu přiblížíme, tak její obličej vypadá napuchlý s jedním okem otevřeným a druhým zavřeným. Mám tady ještě jedno další video od řidiče taxi v Japonsku. Kamera míří dopředu na cestu a ukazuje, jak řidič přijíždí k cestujícímu.
Tu dokonce můžeme vidět, jak stojí na kraji cesty. Záběru zevnitř auta poté můžeme opět vidět, jak se sami otevřou dveře taxíku. Nikdo však nenastoupí. Tentokrát ženu nevidí ani řidič a tak se zvedná, jde se podívat ven. Prohlédne všechno, ale ženu nikdy nenajde. Jsou tedy japonští taxikáři vážně posedlí oběťmi tsunami, nebo je to vše pouze hoax? Dejte mi vědět, co si o tom myslíte dole v komentářích. Japonská firma zabývající se výrobou oděvy nedávno zažila velmi zvláštní aktivity. Všechno to naštěstí dokázali zachytit i bezpečnostní kamery. Když tyto záznamy viděl majitel firmy, tak byl v šoku. Nebyl však udivený tím, čím si nejspíš myslíte. Nechám na něm samotném, ať vám to vše vysvětlí. パートさんからもスカレてるような感じでした。動いてるミシンがなんか使ってたミシンなんですよね。なんで、他のパートさんの間では、来て仕事して、つもりなんじゃないかとか、このマネキンも夜に急に動き出したら怖いよねとか、ふざけて服を着せたりもしてましたし、お気に入りでしたね。 Majitel firmy si myslí, že pokud je za tímto vším duch paní Tanaky, tak to není nic špatného. Paní Tanaka přece jen všem jejím spolupracovníkům chybí a někteří z nich jsou možná i rádi, že se s ní můžou ještě naposledy nějak potkat. Uživatel TikToku Neon White chtěl natočit svým fanouškům video, ve kterém hraje na klavír. Nic zvláštního. Sotva ale video začne, tak se stane tohle. Alright, what's up guys? Dan here. I got bored over the quarantine and I'm trying to learn the piano. So yeah, leave some comments down in the comment section for any suggestions. Je docela pochopitelné, že si autor této události nevšiml. O to víc musel být po zhlédnutí tohoto záznamu vyděšený. Tady to však nekončí. Zhruba 30 sekund později se totiž stane další událost, které si tentokrát už všimne. Okay, so the door just opened. As you can see right here, I was recording just over there, and the door opened. That was interesting. Okay, I'm just gonna go back into my room and completely ignore that happened. The door just closed again, but the other door. I'm not gonna have any of that. I'm just gonna close the door completely. Door that. Na co se toto stane, tak se Neon rozhodne jít ke dveřím podívat. Nic zde však nenajde.
To si teda alespoň myslel. Jeho kamera totiž něco zachytit dokázala. Mně teda osobně přijde, že je tohle video jen špatně udělaný fake. Co si o tom však budete myslet vy, nechám na vás. Stínové postavy byly většinou lidí brané jako smyšlené a nereálné stvoření. S čím dál větší popularitou bezpečnostních kamer se ale zdá, že roste také přesvědčení o existenci těchto entit. V tomto klipu nahraném na YouTube uživatelem Bernie se objevilo něco velmi zvláštního. Co to přesně je, však zůstává záhadou. Video pochází z bezpečnostní kamery mířící na autorovu příjezdovou cestu. Napravo můžeme vidět autorovo zaparkované auto a vlevo nahoře u chodníku stojí ještě jedno další. Pár sekund do videa se nahoře obrazovky něco objeví. Tmavá postava, která rychle zase zmizí do tmy. Teď se možná ptáte, jak si může být autor tak jist, že jde o paranormální aktivitu. Když se ale podíváte pozorně, tak se tato postava objeví z naprosto ničeho. Předtím, než postava přeběhne před kamerou, zde není vůbec nic. Stínové postavy jsou entity, které se objevují ve tmavých neosvětlených místech. Někteří věří, že jsou tyto stvoření neškodná, když to ostatní jsou si jistí, že k nám nepřišli v míru. Ať už má tedy pravdu kdokoliv, každý klip s nimi stejně nahání hrůzu. Leon Emanuel natočil v lednu roku 2019 video, kde v noci prozkoumává neznámý opuštěný areál. Místo samo o sobě je děsivé, autor ale nic zvláštního nenajde. Naproti tomu v prozkoumávání pokračuje, což jak sami uvidíte nebyl dobrý nápad. Pokud je video pravé, tak je přesto zvláštní, že se autor ani o kousek nepohl. To však možná udělal proto, že byl pouze v šoku a nevěděl, co dělat. Co se stvořením ve videu týče, tak mi přijde, jako by to mohl být pouze člověk s maskou. Kvůli nedostatku světla si však nemůžeme být jisti, zda je to opravdu fake či ne. Podle autora je toto stvoření Lubisumem. Lubisumem je stvoření v mytologii Jižní Ameriky. Je to vlkodla, který v noci napadá ženy, ale muže nechává na pokoji. Má jen něco přes 60 cm a svými pohyby připomíná opici. Ať už tedy jde o Lubisumema nebo o kompletní fake, tak je autor naštěstí v bezpečí. General Shin poklidně odpočívá na své střeše, když se najednou všimne něčeho, co ho velmi vyděsí. General Shin píše: jen jsem chtěl jít na střechu mého domu, protože tamní vánek je uklidňující a čerstvý. Co jsem ale nevěděl je, že tam se mnou bude i něco jiného. Tohle autor uviděl.
Autor fotky stále doufá, že to byl pouze kokos zavěšený na stromě. Co v tom však vidíte vy? Je to pouze další z mnoha případů paradolie, nebo je to opravdová paranormální entita? Před pár týdny se rozhodl youtuber Hasan Barbar natočit video v opuštěné budově. To, co se zde stalo, ho prý velmi vyděsilo a rozhodilo. Já se mu teda po zhlédnutí tohoto videa ani nedivím. Co tak děsivého se tedy mohlo stát? No, podívejte se sami. انت مين يا حبيبي تعال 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 بسم الله الرحمن الرحيم ايه طب وينك I přes tuto událost se Hasan rozhodne prozkoumávat dál. Netrvalo ale dlouho, než ho v jeho prozkoumávání něco zastavilo. اذا انت موجود بالغرفه ظهر لي طول يا اخوان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء شايفين بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم Po pár minutách již vidět, že já jsem z těchto aktivit velmi znepokojen, čemuž se tady ani nedivím. Já bych už byl v tento moment z budovy pryč. Hasan se ale tak lehce nevzdá, což jak se ukázalo byla nejspíše chyba. La ilaha illallah, bismillah ar-rahman ar-rahim. Eh? Šo hád? Šo sot hád? Bismillah ar-rahman ar-rahim, la ilaha. Potom to už si uvědomuje, že by možná mohl být v nebezpečí a snaží se z místa odejít. Přítomné entity ho ale stihly ještě jednou naposledy vyděsit. Podívejte se sami. Chalík. Bismillahirrahmanirrahim. Co si o tomto videu myslíte? Fake nebo real? YouTuber Dark Ghost Paranormal jel prozkoumat starý opuštěný dům, který je podle mnohých velmi posedlý. Autor sám zde slyšel velmi zvláštní zvuky a tak si podobně rozmístil kamery s vírou, že nějakou paranormální aktivitu dokáže zachytit i na kameru. Jeho přání se mu vyplnilo. Autor slyšel z vedlejší místnosti zvláštní zvuky a když se za nimi šel podívat, tak na něho sama od sebe málem spadla skříň. Z toho byl autor samozřejmě vyděšený, i tak ale z místa neodešel. O něco později se v jiné místnosti snaží komunikovat s přítomnými dušemi. V to ale znovu uslyší zvuky z té samé místnosti, ve které na něho málem spadla skříň. Podívejte se sami, co se stalo, když se na to poté šel podívat.
Když autor otevře dveře do místnosti, tak uvidí, že spadlá skříně teď opět na místě, kde byla před jejím pádem. Potom to se dlouho nic neděje, dokud se na autora nedostane únava a ten usne. Najednou je zbuzen hlasitým bouchnutím. Když se ale zvedne a koukne kolem sebe, nic zde není. Co si tedy o celém tomto videu myslíte? Byly všechny tyto aktivity fake nebo ne? Dejte mi vidět, co si myslíte dole v komentářích. Je pozdě v noci a autor z jeho kamarády najednou uslyší ženu křičet o pomoc. Dostanou se do jejího domu a snaží se ženu najít. Po chvilce si všimnou, že jedna jejich kamarádka již s nimi není a poté uvidí tohle. Když se snaží rychle utéct, tak narazí na někoho, kdo jim brání v cestě. Uvězněním v domě už nemají co jiného dělat, než se podvolit. Tato skupinka přátel již nebyla nikdy nalezená. I přesto, že vypadá jejich reakce opravdově, tak mi to spíše připadá jako nějaký minifilm či skit, než reálná paranormální aktivita. Když se mluví o UFO, tak si většina lidí představí létající talíř. V tomto krátkém videu nahraném na TikTok uživatelem Jano Dreaming je vidět něco, co velmi připomíná právě to. Létající talíř. K tomuto videu je známo jen velmi málo informací. Žádná lokace ani backstory nejsou známy. Vidíme, že obloha je zaplněna normálními bílými mraky. Pozadí je ale něco, co jasně ze všeho ostatního vyčnívá. Velký šedý disk vznášející se ve vzduchu. V průběhu celého pár sekundového videa se objekt nikdy nepohne. Mraky za ním se ale hýbou, stejně jako byste za normálních okolností očekávali. Mohlo by tedy tohle být opravdu UFO? Dokud se k videu neukáže více informací, tak se to bohužel nedozvíme. Díky moc krát, že jste video dokoukali až do konce, jestli se vám líbilo, byl bych moc rád za like a odběr a vidíme se u dalšího.